čekám na čtvrteční odpolední program dožínkový. A ty, co děti se koupu, tak lidi dostali tvarušky. Dobrý den, co se to dostali na jídlo? S máslem, s tvaruškem, s cibulou. Chutná vám to, že? To víte, že jo. Každý tady dostal tvarušky. Dobrý den. Dobrý den, a vy jste dostali tvarušky? Já jsem si pro ně zašel. My jsme jako bytový družstvo, tak my si musíme A tady děvčata rozdávají tvarušky. Děvčata, já si teda pokoštuju. A to natáčám všecko. Tak natočte. Ale mě ne. Tak toto všecko vypadá před zahájením. Lidi jak maku. No, je to tady Usovi, malá scéna Usovi. Sásová je tady. To kaša.